Jeviště Ungeltu je široké pouze 7 minut. A i když se na něm sejdou jenom dva herci, můžete zažít koncert rozměrů Filharmonie. Těmi herci jsou totiž Petr Kostka a František Němec, neboli pan Halpern a pan Johnson. Hru pan Halpern a pan Johnson napsal americký dramatik Goldstein. Jen se mi dočetl, bylo mi jasné, že nesmím váhat a zažádat o autorská práva. Maje v Ungeltu, hráče kalibru Petra Kostky a Hartiška Němce. Kluky jsem oslovil, s nimi i režiséra, jejich režiséra Ladislava Smečka, a zajásal jsem, že všichni spontánně odpověděli ano. No a máte-li tyhle trumfy v ruce, dobrou hru, dobré hráče a dobrého režiséra, tak je jasné, že nemůžete prohrát. A co víc, máte-li v ruce trumfy kalibru skvělá hra, skvělí hráči a skvělý režisér, pak vyhrajete na celé čáře. Protiklady obou postav jsou zdánlivě neslučitelné, ale právě v jejich sloučení a vzájemné komunikaci nalézáme cestu k porozumění, a tedy i harmonii. Myslím, že není lehké napsat divadelní hru pouze o dvou lidech. No, ona tam, nebudeme tam jen my dva. Ona tam existuje i jedna žena, ale to je takové překvapení. Ona už je mrtvá. V jednom okamžiku pan Johnson říká, že když potkáte v životě někoho výjimečného, tak to setkání se pak stane na celý život pevným zářivým bodem, k němuž se neustále vrací. A to je jedno z témat života pana Johnsona. Potkal ženu, která se pak v jeho životě stala takovým pevným zářivým bodem, a po celý život se k té ženě určitým způsobem vrací. Někdy pro vznik proslulého dramatu stačí málo. Nemusíte být ani zavedeným autorem, nemusíte mít vzdělání, ba ani jakékoliv větší zkušenosti s divadlem. Prostě jen intuitivně ucítíte téma, které vás hlodá a neopouští tak dlouho, dokud si samo nenalezne cestu na papír. Náhody hrajou v životě člověka velkou roli. Někdy zásadní, někdy je to tak, jako to můžeme pominout, že některé náhody nám tak do života nezasáhnou, ale věřím na takové náhody. Sex není nic. Tedy ne, že nic, ale jsou i jiné věci. Kuriozních situací v mém životě bylo mnoho, ale to by bylo spíš na besedu, než to vyprávět. A přátel mám taky hodně. Mám celoživotní přátele od školy. Celý život se stýkáme, i když je to jednou za půl roku. Nebo mám celoživotního kolegu, vynikajícího herce Františka Němce, se kterým tady teď hrají. Stejně jako židovsko-křesťanská tradice položila spolu s antickou kulturou základy naší současné civilizaci, tak vztah Halperna a Johnsona dal základ plnohodnotně prožívanému a harmonickému životu obou nešťastníků. Právě v tvořivém sporu je budoucnost, v hádce pramení láska. Samozřejmě nemůžete čekat, že bych teď tu hru hanil. Naopak, je vynikající, skvělá, byť jsme tam jenom my dva, já a kolega František Němec. Mohu to jenom vřele doporučit, abyste se přišli podívat. Ta hra je báječná, protože vypráví o lidském životě. No a my jsme dělali všechno, nebo aspoň domnívám se, že jsme se snažili udělat všechno, abychom tu hru nějak divákům dobře zprostředkovali. Aby prostě měli z té hry, nebo aby si odnesli z toho představení nějaký zážitek.
Do Ungeltu, ostatně do většiny divadel, se chodí především na herce. Takže se vypravte na Petra Kostku a na Františka Němce. Máme v Ungeltu už 4 tálie, nejprestižnější české divadelní herecké ocenění. Já nevím, jestli kluci od komisařů tálie tálii dostanou, ale v mých očích mají. Pan Halpern a pan Johnson je dle mého dosavadní vrchol v téměř 20leté historii našeho divadla. Jsem tady. Reimark. If I can...